Misha Studio se bude starat o celý přehlídky, co se týče vlasů, úprav, modelek, tak i lidí, kteří tam budou spolupracovat. Takže se postaráme o to, aby to modelkám co nejlépe slušilo na molu a předvedli, jak nejlépe umí účesy a spíš teda oblečení. Jak dlouho trvá příprava takového účesu a kolik lidí vlastně je na to třeba? Příprava je vždycky velmi individuální, záleží od účesu, který se tvoří. Když to jsou většinou jakoby přehlídky, tak to nejsou tak složitý účesy, většinou je to komerční, tam se prodávají spíš jakoby oblečení, ne vlasy. Takže ta příprava trvá půl hodiny maximálně, pokud to jsou jiný vlasový show nebo něco, tak tam je to třeba až klidně 2 hodiny příprava na vlasech. A tým záleží, jak v jakém počtu jsou zase přehlídky, většinou to bývá kolem klidně 20 lidí, počítám make-up i vlasy dohromady, který se stará o ten celek. A vy se teda věnujete jenom vlasům nebo i make-upu? Misha Studio se věnuje jenom vlasům, ale pracujeme vždycky s make-up artistama dohromady, takže jsme ucelený jakoby tým, pokud děláme nějakou show nebo přehlídky, tak máme svůj tým celý. Misha Studio sídlí na náměstí Míru na Vinohradech a nyní máme i novou pobočku na Praze 1 ve Vězinský.